Die Gaststätte Nakrichowatze, deutsch An der Kreuzung, befindet sich im Herzen des Glasmacherdorfes Polewsko. Ihre Geschichte ist eng mit der Familie John verbunden, die seit mindestens 1750 im Dorf lebte. Ihr erstes Gasthaus befand sich im oberen Teil des Dorfs im Haus Nummer 109. Anton John war Gastwirt zu Beginn des 19. Jahrhunderts. Einer seiner Söhne, Leander John, machte sich selbstständig, indem er mit seiner Familie im Haus Nummer 55 in der Nähe des heutigen Gasthofs ein eigenes Gasthaus mit Metzgerei eröffnete. Durch die zentrale Lage im Dorf wurde dieses einschließlich des dazugehörigen Saals und der angrenzenden Wiese zu einem der wichtigsten Veranstaltungsorte der Gemeinde. Im Jahr 1931 gelang es den Nachkommen der Familie John, trotz der Wirtschaftskrise, die heutige Gaststätte Nakrichowatze zu errichten, die nach verschiedenen Umbauten und zahlreichen Betreiberwechseln bis heute existiert. Nach dem Krieg musste ein Großteil der deutschen Bevölkerung, so auch die Familie John, Polewsko verlassen und ihr Besitz wurde konfisziert. Příběh hospody na Křižovatce však pokračuje dál. Na některé z těchto momentů si zavzpomínáme s paní Mrkvičkovou. Například na řeznictví, které v přízemí objektu fungovalo nadále i po válce. Dovážel maso nějaký řezní pán Hlína a to řeznictví bylo, ano, tady v těch prostorách restaurace naproti. V budově se v prvním patře nacházel malý sál. Ten ale přestává stačit a občané Polewska se koncem roku 1954 shodují, že si své pomocí přistaví k budově sál nový, větší. V červnu 1955 byl tak položen základní kámen a 7. prosince 1957 mohl být slavnostně otevřen i s celodenním bohatým programem. Pamatuju si, že se dovážel materiál, že to bylo všechno přes tenkrát Národní výbor. Můj táta tam pracoval a moje maminka, když pak byl sál už hotový, říkám, 56, 57 začaly. No a moje maminka, protože byla dámská krejčová, tam šila závěs. Na to bylo hezky. A to si pamatuju, to byly doma všude závěsy, to byl takový samet. Už se tam tancovalo, teď tam měli výroční schůze, fotbalisti, hasiči. Protože jako děti jsme tam chodili šmizovat, jo, a koukat do okna. Tak to, a já si pamatuju, jako moje účast, my jsme tam hráli divadlo. A divadlo nehráli jen děti. Pravidelná vystoupení měli i dospělí divadelníci. Mnoho akcí se též konalo i v okolí restaurace. Ať už to byly různé sportovní akce, anebo oblíbené závody z kočárky. Ty kočárkové závody si moc dobře pamatuju. A to byla strašná sranda. A pán Viktora, Lojza Viktora, který mu by bylo už, nevím, asi přesto dneska, tady měl, ale nevím, který byl tady hospodský. Ale teď nevím, to mohlo být taky ty 60. léta, Lojza Viktora. A ten právě, to byla ta akce, ty kočárkové závody, to byly chlapy převlečený za ženskou. Já vzpomínám na ty bořty z cibulí. A to se říkalo bořty z cibulí speciál. Udělali guláš, jo, že chlapy pak si třeba dali ten srnčí guláš, to mě taky tak, teď jsem si vzpomněla. Ale že by to byly nějaký takový pravidelný menička, to nepamatuju. To bylo nárazový třeba, hele, a dal výzvu hospodské, chlapi, přijďte, mám srnčí guláš. Karbanici, můj mužský, každý pátek, jo, jasně, máš pátky, já mám zase čtvrtky. Mariáš, to bylo pravidelný, každý pátek mariáš. Od vzpomínek na historii jsme se dostali k současnosti restaurace na Křižovatce. Po roce 2000 byla budova postupně renovována, provedeno zateplení, výměna oken a nová fasáda a v objektu funguje i penzion. Oslovili jsme současného hospodského pana Filipa Horáčka, který má objekt v nájmu
od roku 2021. Bydlím v Novém Boru, ale na Polsku máme své kořeny, jako je moje babička, která tady bydlela, a po ní pořád máme chalupu, která je 100 metrů odsad, takže svým způsobem se cítím jako trošku Polčan. Tak v minulosti se tady pořádaly klasické akce jako typu Čarodějnice 30. dubna, Dětský den 1. června, ukončení léta. Letos jsme tady měli i první akci, bylo to nějaké gulášování. Jak mohlo být tolik hospod, když v dnešní době to zaplať pánu, že tady je Filip, protože přijít o tuhle hospodu, to už by mi rvalo srdce. Takže nazdar. Nazdar. Restaurace naše.